Čus, čus lidičky, zdraví vás Manny po x letech, dlouhý době, měsících, týdnech. No a jsem tu znovu opět a tentokrát to nebude až tak aktivně, samozřejmě jsem se k vám chtěl vrátit aspoň takovou podobou jakoby videovou, protože jsem se chtěl, nebo takhle, chtěl jsem vám něco ukázat. Jde o to, že vlastně teďko nějak frčí na Steamu a tak dále, furt kupují prostě lidi bedny a otvírají je v Goučku, v Counter-Strike, jestli znáte Counter-Strike, tak se to pro vás bude hodit tohle video. Je to video, kde v podstatě budu recenzovat stránku case.converse.com, což je stránka, která vám simuluje otevírání casek neboli case opening na Counter-Strike Global Offensive. Chtěl jsem vám jenom říct za prvé, že to prostě je simulátor, který je asi tak z 95% jakoby přesnej, takže určitě to není žádný fake, že bych vám tady ukazoval nějaký kraviny, prostě mám to ověřený. Dělá to vlastně z NIP, jestli znáte tu ideu, tak ten otevírá hodně často casey, tak ten to tady vlastně vždycky před tím otevíráním zkusí, vždycky v tom vlastně simulátoru a většinou mu to tak vyjde. Jenom jsem chtěl podotknout, že prostě kupování casek se občas nevyplatí, občas je to fakt velký proděl a občas máte taky štěstí, když vyhraje ten třeba knife, tak se to tak to vyjde. No samozřejmě já bych mohl začít, určitě stránku potom z popisku videa, na této stránce stačí jenom potom kliknout na Simulated Container, aby se vám vlastně nasimuloval kontejner, který chcete, otevírat nebo je bedna. My třeba dáme tu novou bednu od Chroma Case, jmenuje se Chroma Case, jsou tady vlastně zbraně takovýhle, je tady nový AWO Manover, potom Dragon King M4 A4, P250 Muertos a Kartel AK47, no a samozřejmě Knife, že jo. Takže zkusíme start this, vlastně se vám to protočí takhle a vždycky vám to ukáže, co vám padlo takhle a ukáže vám to, jakou to má cenu a tak dále. Na co jsem chtěl dále podotknout, jsou tady soundy, to můžete vypnout, to nevadí, ale tady, money. Tady se vám započítává, kolik je casek otevřených, neboli beden otevřených, tady jsou capsules, to jsou vlastně ty na stickery, neboli na nálepky. Money spent, které, jako peníze, které jste vlastně by, jakoby, tam dali do toho, jo. A tady jsou peníze, které jste vydělali, takže vlastně zatím jsme už v prodělu v podstatě. Už po první case jsme v prodělu, takže uvidíme dál, pojďme dál. Otevřeme třeba 20 casek, zkusíme 20 casek, máme zatím dvě a furt proděláváme, máme prostě minimum. A vidíte, že prostě už máte utracených $13 a furt máte jenom $1 do plusu. Jo, a furt je to špatný. Jak říkám, je to 90 až 95% přesný tady tohle, takže buď prostě si to nekupujte ty bedny, nebo zkuste třeba tradovat na csgolong.com, což je lepší, určitě se to vyplatí a třeba dojdete k lepším výsledkům, než prostě kupování beden, kde fakt promrháte hodně peněz a docela zbytečně, jako je to můj názor, vidíte, teďka mi spadl Dragon King, such amazing, takže jsme v plusu, vidíte, a to je to štěstí, buď vám padne knife, nebo v perfektní zbraň za hodně peněz. Takže padla mi Dragon King, to je krásný, tak jdeme dál. Jak jsem říkal, otevřeme 20 casek, uvidíme kolik budeme v plusu nebo v minusu. Já tipuju, podle nás, určitě budeme v minusu, nevím kolik, ale podle mě budeme v minusu. Jdeme dál, tak Galil, Chatterbox, nám mohl spadnout, nevadí. Tak jdeme dál, můžete to určitě zkusit, budete mít v popisku, ale, Star Trek Cartel. Budete mít v popisku videa, odkaz na tohle protáčení, to už jsem nějaký ten, ze Shakea teďko, Shakes and Fidget, ale to je jedno, prostě ta webka bude dole a můžete zkusit, tak Kartel, výborně, nám padl Kartel, a vidíte, teď ani to mínusko nějak extra není vidět, je to zajímavý, to se mi ještě nepovedlo takhle protočit, až u videa, ok, tak jo, takže 13 casek, tam zbývá 7, tak Catacombs, to je za 0,25, tak jde o to, jaký máte, jestli máte Factory New, jako úplně nový, nebo potřebovaný, teď nám spadl. Star Trek, Glock, vždycky jde o to, jaký máte i vlastně typ, neboli jakoby kvalitu tý zbraně, jestli je to nový, starý, potřebovaný, a tak dále, takže tak. Tak, máme 16, vidíte, napravo utratili jsme již $70,5 a vyhráli jsme 42,5, ne, $40, což je fakt jako hustý, jako.
Tady vidíte v podstatě, že se to nevyplatí, ty gany prostě mám padnou někdy krásný, ale nevím no, nevím, jak, já nevím, jako já jsem si case nikdy nekupoval, začal jsem úplně od nuly, jo, začal jsem tradovat úplný kraviny, které mě padly, začal jsem prodávat bedny, no a teď už mám AVP Redline a další, prostě mám to M4, mám Manover, ty kráso, kolik stojí Manover? Tak, 39, už jsme mohli být v plusu, už jsme mohli být skoro v plusu teda, skoro. Škoda Manoveru, no. Vidíte, je to prostě vždycky, nevím no. Valve trolling, asi tak bych to řekl. A 22 kejsek, no nevadí, otevřeme 25, uvidíme, jak na tom budeme. Tak, jdeme ještě do 25, takže uvidíte, že budeme, no, už máme mín, už máme prostě utracených $101. Což je hrozný, což já bych to v životě do online hry nedal, ale někdo to dá. Ale i tak prostě vidíte, že prostě hruza, hruza děs. 25, tak jdeme na to. Teď musí spanout něco high, brokovnice Quicksilver, super. Dobře, vidíte, takže money spent, neboli utracené peníze $110 a money vydělané, money earned, neboli peníze vydělané 46. Takže jsme prodělali nějakých $54, což je fakt hustý jako. No, tímhle jsem chtěl hlavně říct, že prostě to otevírání těch kejsek je fakt většinou o štěstí a nemáte 100% šanci, že mám třeba ze 100 kejsek padne 10 knifeů, jo, který byste chtěli. Nepadne prostě, nejde to. Buď je to štěstí, nebo prostě je to nějaký troll, že vám to spadne občas, ale není to tak. Je to fakt o štěstí a nevím, buď váma, jako kdybych byl váma, tak bych si určitě ty kejsky nekupoval a začal bych, jak jsem říkal, od nuly. Zkusil bych dropovat nějaký boxy, jo, ty kejsy a zkoušel bych to prodávat a tak dále, mezi sebou tradovat, mezi kámošem a takhle. A zkoušel bych to nějak dotáhnout prostě by jakoby jinou cestou než prostě kupování a vlastně vyhazování peněz za kejsy. Určitě můžete zkusit třeba 5 kejsek za měsíc koupit, otevřít, ale prostě za ten klíč už dát ty $2 nebo 2 eura, prostě už to je hodně a to se mi nezdá, že by byla potřeba do online hry dávat vlastně kvůli skinům na zbraně. Ale každopádně každý za sebe. Já neříkám nic jiného, než mějte se hezky, doufám, že jste si video užili a doufám, že se uvidíme u dalších videí. Pokud byste chtěli nějaký další videa, určitě mi napište dolů do komentářů, jaký byste chtěli videa, z čeho byste chtěli videa. No a pokud byste chtěli, abych zase něco zajímavého točil. Mějte se hezky a čus čus.